Jaká budou pravidla téhle soutěže? Tak pravidla jsou jasný, bude střílet vždycky 5 hráčů. Já nevím, jestli máme vysvětlovat to pravidlo, jak se... Určitě, všechno nás zajímá. Jasně. Začíná to tak, že hráč začíná na rohu 9-metrový čáry, přihraje golmanovi, s tím, že po celou dobu toho útoku nebo toho rozstřelu se nesmí balon dotknout země. To znamená, přihraje balon golmanovi, ten má 3 vteřiny na to, aby to rozehrál, s tím, že ten hráč zatím vybíhá, chytne balon a má 3 kroky na to, aby vystřelil. Nemůže si klepnout, nemůže udělat nic navíc, prostě má 3 kroky a musí vystřelit. Když bude na 12 metrech, musí vystřelit tam odsaď. Co si myslíš, že je na této disciplíně úplně nejtěžší? Na co si mají hráči dávat největší pozor? Já myslím, že asi koncentrace. To, jakoby myslím si, že ty hráči to dělají běžně, dennodenně na tréninku, ale tady to je takový jakoby výjimečný a vysloveně asi se jenom koncentrovat na to, aby něco nepokazili z jejich stránky.